Máte za sebou první zápas semifinálové série, tak jaký podle vás byl? Tak byl nešťastný, protože i když jsme vedli 1-0, tak k tomu zápasu jsme nepřistoupili tak, jak bychom asi měli a ten vývoj další tomu ukázal, že prostě jsme trhali za kratší konec. Přitom ale ta série, nebo ten zápas pro vás začal velmi dobře. V 7. minutě jste šli do vedení, ve vlastním oslabení jste ujel, dal jste gól, tak v čem byl pak problém? Proč jste to nedokázali nějakým způsobem? Padly tam góly v přesilovce a tam se asi lámal chleba, kdy odskočili nám na 3-1 a to už se potom těžko proti takovému kvalitnímu týmu dohání. A ještě jedna otázka, co je potřeba změnit do zítřka? Tak poučit se z těch drobných chyb, které jsme tam udělali, které předcházely těm gólům a vyvarovat se to. Když podrobáme kulisu tady a ten se mi zápas v Jihlavě, tady bylo taky skvěle prodáno, ale přece zdálo se mi, že to nebylo tak bouřlivý, jako v té historii naše prekrány. Tak jasný, že v Jihlavě to bylo úplně o něčem jiným a lidi si to tam úplně jinak užívali, než tady. Tady prostě sedějí a koukají na hokej, ale v Jihlavě se fandí.